Takže čau, tady jmenuji se Matěj, jsem u vašeho videa a dneska tady zase zatočíme Minecraft. Každopádně, než se k tomu dostaneme, tak tady se si všiml, že tady hodně obuďáků, takže v začátku tu verbež odstřílíme takovým ultralukem. Mrtev. A že tak. Jak můžete vidět, ale k tomu se pak dostanu ke změnám, co jsem udělal za kamerou. Každopádně teď se pokusíme vyspat. Nejde to. Ale už to šlo. Ne, už to šlo. Pomoc. Jo. Ne. Ne. Ne, o to už nejde. SOS, ono už nejde. Oh. Ještě si vysměl. Takže vám ukážu změny. Dneska ta, pěkně jsem si dostal barák za kamerou. Ale dneska bych se smáte, chtěl teda dostavět. Každopádně, co tomu budeme potřebovat. Takže... Jau, to mi ostřelil. Je tak. Takže každopádně, můžete vidět, že tady jsem to trochu zrovnal. Minulý díl to tak ještě nebylo. Případně to hnus tady, jo, to bude muset ještě nějak někdy upravit, ale to je nic od surovin. Vazelin, jak jsem se taky upravil. Tady koukám, je vlna. K čemu nechápu, to zahodím. A barák jsem se tam pěkně postavil. Dneska doňáme okna a střeku. Změnil jsem tady trochu, že ty dřeva jsou i takhle, takhle tady, jo, v rozích. A já jsem byl tam všechno. Ty vole, hned takhle creeper ze začátku. Cípni. Luk na tebe. Ty vole, zdechnu. To se žádný prach. To je vadí. Takže každopádně dneska si ho snad dostanu. Mám sklo, mám. Budu potřebovat on mnohem víc. A co? Tak jdeme. Ty takhle má naše sklo. Vyběhneme nahoru. Dneska se nemá rádi. Takže žádný nábyteček není ještě, můžete vidět. A jinak ještě mi došlo, že budu dělat dvě patra, takže tady jak se to vyplňovali sklem, tady, tak jsem to musel udělat ze dřeva, aby to bylo povolené, ale tady nahoře už to udáme normálně skla, ze skla se nevím třeba opalovat, nebo tak, takže takhle, mám tady mít hezky paskokánky z baráku, tak v příštím díle budu buď těžit, nebo musím mít tu farmu, mě podle surovin. Co jsem to chtěl? Že tak, no. Počkej, tady ještě to vyplníme. Už to tam víš. Ještě budu muset udělat ten skokánek, podle mě bych to přeskočil, ale koušet nebudu teďko, tak to možná zkusím udělat takový super skok. Teď to ještě plníme. Takhle. Tak, teď ještě to vyplníme. Takže teď měl takový letní skok. Teď už leta je to jedno! Přeskočil jsem to těsně. Kdybych šel v klidu, tak to nepřeskočím. Takže tady to mám naším zadním vchodem. Skočilo nahoru nemáme. No. Je, počkat, já bych vám to mohl zesílit, že? Na 25. Ale...
tady jsem blbej. Bostiky, kytičky, tak něco pro lopatu. Ano, a písek teda, no. Vidím, co se na to bude vypejkat, tak posadí střechu. Mohli bychom si začít pěstovat i kaktusy. Když se koukám, tak pak jich pár poberem. Nejme to už. A teď hledám úplně, jak je to jiný v téhle verzi. Ty věci. Ale lopata je v čudu. Takže se mohu dělat líp. Takže teď natěžíme písek. Nevím, co by vám teď říkal zase. Teď, jo, teď možná vím, co by vám říkal. Ale prostě hledám úplně, jak je to jiný. Ten Minecraft týhle verzi. Tady to bude jako hezký. Je tak. Budu chvíli ticho. Takhle to zarovnáme. Tak, třeba takhle. Takže jsme tady trochu upravili. A domů. A pojď, Luken, dostaň, co myslíš, že ty tvé pohyby se vyhneš? Tři masa, je na Xboxu Minecraftu, to je zatím nejvíc, co jsem kdy dostal. Hezky se snad. Co je cheat, necheat. Prasátko, berem. Umlátím jeho i k smrti. Musíte se k němu dostat. Že? On to odlít, on se to odrazilo. Já to chtěl vypejkat. Jo, já chci mu zjistit, kde je uhlí. Tady je rovný 8. Jdem. Jo, 13, jdem. A tady jo, 8, tak jdem si vypejkat. No a mezi tím, co se na to bude dělat, tak zatím ukážu novinky. Vykračím si třeba ta schody. Mám si tady stack. Vykračím si rovnou krafťák. Takže teď jde nahoru teda. Uděláme fan na střechu třeba tady. Teď jdeme fan na střechu tady, tady, jo, takhle, tady. Takže takhle. Teď tak mě se takhle 20 toho. Třeba tady. Tady si umístíme ty kravťák, tvoříme si tyčky, dostaneme žebřin, dvě, teď budu potřebovat rovný 6.
že... Hle. Tady je to očka. Očko vypadne. Tak to máš pod nahoru. Tady můžete vidět moji střechu. Takhle to nebude, to je jenom takhle. Mám krasu. Takže to, no. To by bylo všechno ke střeše teď. Takže teď jdeme stavět. To bude trochu zlouhavý, že nevím, asi budu dělat ta prostřihy, že to tak vidím. A tady mi hrozilo spadnutí dolů. Jo. Mě hrozí, že spadnu. Já budu dělat asi prostřihy. Že nemá to. Takže už jsem se trochu pohnul. Já tady někde to blichtící udělat krafťák. Tady takhle si ho postavím. Přece dva schodů zatím přiděláme. A už se zmenšujem. No, zmenšuje sám prostě ta část. Potom to jako dávat. Že tak. Že jedem. Ale tady druhou noc, ale jinak Xboxu se strašně pomalu staví. Měl bych to třikrát víc, kdyby se na tabletu nebo na počítači. Ale na Xboxu se to je strašně pomalý, což na to nevadí. Zatím jsem pokročil takhle. Takže tak. Štve mě, že tady se to prostě jako... Mě udělá to rok, ale takhle, to mi fakt štve, což na to nevadí. Ale ten baráký pad je mne nusnější, a to je jedno. To nevadí. Takže tam no. Za chvíli. Ona ještě chvíli to nejmu natáčet. Nevím, co bych vám říkal. Takže jsem, že neumím stavět, tak. Takže za chvíli se vám zase ozbu, takže zatím čau.